takže ahoj, já vás vítám u čtvrtého partu na hru Tentika Slovo Vrštejn. A na úvod bych chtěl říct, že dlouho jsem nehrával. Za dlouho. To je z toho důvodu, že jsem buď to neměl čas, nebo jsem neměl náladu. Nebo jsem nebyl sám doma. Nebyl jsem sám doma, no. Takže jsem neměl soukromí. No a takže nahrávám už přes jiný program, snad nějak dopadne dobře. Nahrávám přes Bandicam, protože to bere málo místa nebo co. No a nevím, a čeká nás první vesnice s tím Kesslerem, že jdem na to. Ještě nevím, jak se mi to bude sykat. Co to bude normálně. Třeba slyšet televizi, protože teď taky sice nejsem sám doma, ale pokouším se to nahrát. Tuhle hru, takže snad to jak dopadne. Kdyby náhodou ne, tak to nahraju nikdy jindy, no. Snad. Tak pak dlouho jsem to nahrával. Tohle je můj. Jeho dům. Ten nám. Když sejdeš tyhle schody, najdeš tam zadní. No, otevři to. Ještě nej. Já nemám čas. No. Už to seká. Možná uvidíte na levým horním boku FPSka, že nevím jak to skrýt, jako vím jak to skrýt, jenže já bych to chtěl vidět a, jako jenom v té hře, ale ve videu bych to nechtěl vidět, jako já vím jak to udělat, jenže to bych neviděl vůbec a já to chci vidět jenom tak, abych viděl, jestli nahrávám, takže když bych to tady neměl, tak nevím, jestli vůbec nahrávám nebo nenahrávám, takže takhle to mám. Tady opatrný je radši, já to nebudu riskovat. No. To je docela dlouhá mise. Tak. Jo. Ja. Přijde ještě další. Jasný. Pojď. Já si umřu. Tak je to prdě. On je tam s tím minigun. Musím prolítnout radši, protože tu mám čas. Když speedrun, to tady ještě. Radši jo, oni se přijdou. Pojďte, našiju to do vás. Tak je to blbý z boku jako. Takhle tady je to zeď taková a blbý se míří jako. A nevím, jestli je vůbec zabiju nebo ne. Tak ještě někdo. Jde tam někdo ještě je. Já je kašlo to, když tak je nějak podzabiju, ale. Tak přebiju. Něco není. Secret zatím nevím, jestli mám hledat. Pokud nějaký najdu, i tedy vím, kde jsou oni, že jsou na zdržování, takže jako. Tak no, nějak. Tady myslím, že ty jídlo, ne? Tamhle jo. Ježiši. Tady ještě jídlo. Teplé maso. Blí, to jsem už zapomněl. Jo, jo, tady jsou vlastně, je to jo, docela bludiště jako skoro. Tady jasně. Tady vím jak na to, ale snad jsem se neprozradil. Tady jsem. Tady vlastně, tady nevím jestli někdo je, tyjo. Já tady jsem ještě ne. Tady
asi, já nevím teď, kam jdu. Jo, tady vlastně. To je to bude riskantní. Pryč, rychle pryč. Jdi vlastně hodit tam bombu. Dobrý, snad to zabilo. Vlastně... To je už o to, co mě vidějí. Tak přijde ten týpek jeden, který nám dá zbraň nějakou. A boje. Kde je? Tady vlastně. Já vím. Naši britští přátelé mi tady pro tebe nechali tenhle tichý dalekostřelný samopál. No, ukaž. Jinej, dobře to. Používám jiné náboje jako MP40. Takový ticháček. To všechno. Už radši běž. Kdyby nás tady vojáci našli, tak nás oba popraví. Nevím, jestli ho slyšíte, já to mám na mých. Nic jiného pro tebe nemám. Dobře, tak jo, říká nám asi, že... Máme už jít radši, než ho tam najdou. Já vím, teď jsem. No, tady ještě jeden. Mastrovač. Kudy? Tady ještě je. Ne, zabij ho. Piči. Tady je další. Tam na tom barcoině je secret, takže tam někdy nepůjdu, protože by to bylo na dlouho. Takže já radši se budu soustředit na příběh. To všechno. A to nechci zdržovat někde. Takže... Čip. Tady si to akudej jako. Myslím, že by měl být konec, takže... Ještě nejsem ještě na konci, ještě tady něco bývá. Taky... Tu bývá nějaký cíle. Či nahoru, tak jeden. Právě mi přišel do rány. Hop. Zpátky musím, protože jsem ještě něco zapomněl. Tu tady není, to je jedna teraz. Musím sem. Sam to zapomněl, jsem vzít samopal. Jo, tady vlastně ještě jsou, tady je vlastně secret. Ale... Takže, já nevím, jestli to má být ještě, ne. Ale radši si to sejfnu. Radši. 4. Mám 4, protože... Jako úroveň čtvrtá, jako čtvrtý kolo, takže takhle. Tady neznám, že nebudu. Takže já jsem dříve taky neviděl, jak se tam dostal. Vždycky jsem letl tady na ten strom, tady na tuhle svítilo nebo světlo a... Nešlo to a ty... Jsem tady viděl tenhle žebřík nebo ten tu trubku nebo co. Ty vlastně by tady měl být ještě nějaký. Já si říkám, jak je to nejhorší, no. Vlastně ještě nějaký. Rychle to zales. Hop. Dobrý. Tady ještě něco může být. Takže jdu zpátky. Tady, dobrý, ty, já jsem si myslel, že už to neskočí. No. Další. Mekanička, nebo to nepotřebuji. Tady je to nic. Tady je někdo. Taky někdo. No. Dobrý. Já jsem to všechno prohledal tam. Ten samopal jsem zapomněl tady vzít, takže už jsem to vzal. Tak skoro speedrun, já tady ne. Víš čo? Toto co to bylo? Vydrž. No ale já potřebuji ještě jít. Kam? Jo, tady. Ok, to je zapotřím normálně, že by to tady nechci dělat. Abych si mohl vzít, alebo je, ježiš, policajt, ale to není policajt, ale vypadá. To už pici. Zde už nikdo nejde, že? Karma, to už nikdo zvíjde. Já to už nepotřebuji.
Hitler. Tak jsem tady zpátky, protože Bandicam přestal nahrávat, nevím proč. Musím to nějak ještě nastavit. Takže já to dám dokupy a uvidíme. No. Jsem trochu rychle, no. Tady vlastně, to je docet, jo. Sakra, to tady je ta knížka, myslím, ne? To je? To tady. Když se to vysune, no. Secret, další, no, vlastně. Tak když už jsem tady, tak jsem to... jsem za to, no, podemko, no. Tak já mizím, než mi zase Bandicam přestane nahrávat, nebo něco probíhá. Za to už je všechno, protože... nevím. Parkourista. Čili tady trénoval asi. Já bloudím zase, víš. Sakra, mě se sekám, jestli... Jo. Už mi došel tam ten bonusový sprint, takže už má ten normální. Ještě bude, jo, tady budou ty ostřelovači. Ne, ne, už tam je. Dobrý, jedna rana. Jsou další. Další. Dobrý, to jsem ani nevidět, že zastřelím. Další. Další nebyl. Jo, tam jde. No pojď. Jo, čas. Jo. Ty, radši si nabiju. Tak, další někdo. Dalekohled. Dál strach. To se to zase nesplnilo, ale... No ale nic, já už radši půjdu sem. Dynamy ty, ale ty si budu šetřit a to s něčím jinak. Ručně a pracně. Dělej domáčky tady. Kopem a nožem. Taková kombinace. To je to všechno. Tak já se s váma loučím. Děkuju vám za lajky, odběry a komenty. Pokud dáte dislike, tak proč. A snad už bude častý nahrávání, ještě nevím. Prostě jsem neměl čas, no, buď to jsem neměl náladu, nebo prostě něco. A to je všechno, to je zatím, ahoj.